Vážení přátelé, dobrý den. Dneska jsme se přijeli podívat do Hrušovan nad Jevišovkou, tady za mým kamarádem Tomášem Ševčíkem. A to z toho důvodu, že minulý rok měl stejný problém, jako já mám teď. A to tak, že měl svůj vlastní názor a různí lidé ho začali označovat jako neonacistu, fašistu, rasistu, xenofoba a podobný, jak kdo ví co ještě. Tak tímhle bych vám chtěl představit tady Tomáše a on vám řekne svůj příběh. Tak ahoj Zdeny, já tě tady vítám. A Zdenek mě poctil návštěvou, protože prožívá to, co my jsme tady prožívali před rokem. Útok sluníčkářů a já nevím koho všech. A já co k tomu chci říct, já si myslím, že žijeme v dost divné době, když si dovolíte říct nějaký svůj názor a hnedka jste osočování a máme tady super výrazy jako xenofob, rasista, fašista, nacista. A já si myslím, že takhle by to fungovat nemělo a tím chci podpořit Zdenka, protože to, co se děje v Česku, vy jakoby normální občané nevnímáte pořád jakoby hrozbu, ale já už ji vnímám hrozně dlouho, protože jednak jsem v Itálii už 11 let a vidím, co se tam děje, mluvím s těma lidma, vidím zkrátka to, jak ty obyčejní lidi, kteří chodí do práce a starají se o ty svoje rodiny, mají čím dál větší zátěž, co se týče finanční, jak daně, tak zkrátka energie a podobně, protože ty peníze zkrátka jdou úplně někam jinam, než by měly jít a řeší problémy, které zkrátka dříve neřešili. Bojou se jít do města, bojou se zkrátka pustit děcka ven, bojou zkrátka se o své rodiny. A tím, že my nejsme ekonomicky zajímaví pro tyhle imigranty, tak proto jakoby to vypadá, že nás se to netýká. Je to omyl. Jednou jsme v Evropě, je Evropská unie a je to jenom otázka času, kdy nějakým způsobem oni zkrátka k nám přijdou a můžou se tady dít věci tak stejně jak v Německu, v Belgii a podobně. A na tohle já jsem upozorňoval, už jsem na to upozorňoval před dvěma rokama na mým osobním profilu a bylo to bez povšimnutí, že proto jsem vydal to, co jsem vydal před rokem jako restaurace a už to mělo nějaký efekt. Samozřejmě nebylo to proto, abych se zviditelnil. Mohl jsem jít do politiky, já jsem to odmítl, protože si tím kazit nechci život. A bylo by dobré, kdyby tam někdo šel třeba jako je Zdenek, aby zkrátka někdo s normálním rozumem a normálním uvažováním se pokusil něco změnit. Takže jakoby já za mě si určitě Zdenka chci zastat, ztotožňuji se s jeho názorem. Nevím, jestli teda vypadá jako nácek, spíš případně jako normální kluk, který si zkrátka dělá svůj sport, který miluje. A proto si myslím, že by ho neměl nikdo odsuzovat. A už vůbec ne nějaký pan Holán, který má nějaký úchylky nebo něco takového, co jsem jenom zahledl na internetu. Takže si odpovězme sami, kde je co špatně. A spíš se jakoby zajímejte o to, co se fakt děje, protože tyhle kroky, které se dějí teďka, tak jsou nevratný. A až jakoby za 2, za 3, za 4, za 5 let, to je úplně jedno, za jak dlouho to přijde zkrátka, tak pak já jsem si to myslel, nebo já jsem to říkal, je zkrátka pozdě. Takže, Denny, drž se, nech se rozhodit, protože lidi, kteří v mém pohledu chodí na vysokou, a teďka to neberte osobně, jako vy úplně všichni, co chodíte na vysokou, ale větší část, žijete zkrátka v nějaký fikci až, jako, která zkrátka vůbec se neslučuje s realitou a vůbec nevíte, co to je nějakým způsobem se starat o rodinu, něco budovat.
takže jakoby vy nám určitě jakoby neříkejte, jaký máme mít názor. My náš názor vám taky necpeme. A jestli ho máte zkrátka, chcete být tak mírumilovní a chcete zkrátka přijímat, tak přijmejte, přijměte si je domů, dokažte nám, že to myslíte doopravdy vážně, že zkrátka fakt doopravdy s těma lidma chcete žít, že pro ně chcete něco udělat. A my potom jakoby možná jakoby trošku změníme náhled na vás, ale určitě vám my náš názor necpeme a nejsme na vás agresivní. My vás neurážíme, my zkrátka na vás neposíláme žádné kontroly, i když vaše neziskovky jsou jedno velký šmejčko, takže asi tak. Dobře, tak děkuju. Díky a doufám, že se brzo uvidíme.